prvním srpnovém týdnu vyjde řada důležitých makrodat v Americe. Za prvé v pondělí je to index inflace PCE, který sleduje Fed a u kterého se očekává stagnace kolem 1,2%, což je stále relativně daleko od 2% cíle Fedu. Ve středu pak vyjde index nákupních manažerů ve službách, tam se očekává mírné zvýšení na velmi solidních 56 bodů. A zároveň v pátek, což bude asi středem zájmu investorů a trhu, budou data z trhu práce. Tam se očeká meziměsíční stagnace, změny zaměstnanosti a současně i míry nezaměstnanosti. V pátek ještě pak vychází v Německu průmyslová výroba, tam se očekává nárůst o 2,1%. Ještě bych dodal k tomu, že ve čtvrtek zasedá Česká národní banka. Očekává se, že zhodnotí, že ekonomika se vyvíjí solidně a celkově na trhu je očekávání, že možná zazní spíše holubičí komentáře, aby nebo s cílem oslabit korunu tak, aby případně nemusela centrální banka na trhu fyzicky intervenovat. Co se týče výsledkové sezony, která probíhá po celém světě, tak v Americe už máme za sebou přibližně 70% výsledkové sezony, v Evropě je to pak více jak polovina a zatím ta bilance je velmi pozitivní, především pak na zisku. Z těch důležitějších firm, které budou reportovat příští týden, tak je to například Walt Disney v úterý, což je firma, kterou i investoři hodně teďka sledují s ohledem na to, že koncem roku bude premiéra další epizody Hvězdných válek. Pak také spotřebitelská firma Kellogg, výrobce solárních folií First Solar a ve středu pak mediální společnost Time Warner a turistický portál Priceline.com, který je známý pro české zákazníky skrze portál Booking.com. Z pražské burzy reportuje ve středu výsledky Komerční banka. Tam očekáváme nárůst zisku zhruba o 4% a nárůst čistých úrokových výnosů o 1%. Naopak se čeká meziroční výraznější pokles opravných položek zhruba o polovinu. V pátek pak reportuje také výsledky Erste Group.